A teď ty zkušenosti zúročuje právě v kantech. Takže pojďme do toho, 5 sekund do startu. Odstartováno. Nová Kočela. Dostává. Šlečka a Velka, ale vnitř tam už je Polák. Polák to vnitř. Druhý Polák, třetí Šlečka. Polaka. A s velkým odstupem, s velkou ztrátou na 8. místě potom Michal Adrín. Ale nás zajímá zejména to čelo. A na tom čele v tomto okamžiku právě je Roman Polák. Druhý Šlechta, třetí Havelka. Paparazzi!